V místním společenském sále vyhrával v sobotu 16. října dechový orchestr Mladých Tachov. Koncert měl přívlastek výroční. Orchestr, který funguje při Tachovské základní umělecké škole, jeho prostřednictvím oslavil své 45. narozeniny. Historie orchestru se začala psát ve školním roce 1975-1976. První veřejné vystoupení odehrál na 1. máje roku 76. Současný dirigent Josef Kadlec se pomyslného kormidla ujal jen o pár let později. Tak já jsem se vrátil jakožto domorodec v roce 82 zpátky do Tachova. No, od té doby vlastně orchestr beru a jestli se nemýlím, tak je to 39 let. Repertoár výročního koncertu byl velmi rozmanitý a pestrý. Zazněly skladby oblíbené, vzpomínkové, nechyběla premiéra, prostě a jednoduše best of. Hrajeme všechno. Hrajeme lidovku, koncertní, muzikály, pop a všechno, co nás baví a pro lidi. Jednu ze skladeb sobotního koncertu věnovali hudebníci dlouholetému prezidentovi orchestru Josefu Junkovi, který letos v květnu bohužel zemřel. Gabrielův hoboj od Ennia Morriconeho zahráli jen pro něj. Uplynulé měsíce byly pro orchestr stejně jako pro všechny velmi složité. Muzikanti se nemohli scházet, zkoušet, natož veřejně vystupovat. Velký otazník visel dlouho i nad výročním koncertem. A vlastně dnešní vystoupení bylo po 684 dnech před publikem. Od mnoha posluchačů tak po sobotním koncertu zaznívalo, že bylo vidět a hlavně slyšet, že po tak dlouhé době už si muzikanti chtěli zkrátka zahrát. Ano, to je pravda, protože ten strach tam byl. Sejdou se všichni, budou ještě mít chuť oprášit nástroje, ale protože máme partu skvělých kluků, který jakmile bylo trošku uvolněno, svolali se a prostě připravovali se na ten den, který přijde a že si zase všichni společně zahrajou. A prohloubilo se to po našem soustředění v Českých Budějovicích, kdy spolu trávili spoustu hodin na místní konzervatoři a pak připravili úžasný program pro volný čas. Obrovský muzikantský kumšt dneska děti předvedly a v podstatě z nich příštila taková ta láska k muzice a ta chuť si zahrát a ukázat publiku, co všechno dokázali za tak krátkou dobu, po kterou se vlastně mohli sejít v takovémto seskupení. Já se musím přiznat, že moje obavy byly šílené za tu dobu vlastně to nic nedělání, když to nešlo, když jsme nesměli. Tak jsem si říkal, ty bláho, ještě se nám to vůbec povede rozjezd. Tak jsme se potom vlastně směli scházet po asi do 10, poprvé nás přišlo 6. Další zkouška byla za zámkem u Sochy, kde jsme měli dvoumetrové rozestupy a já už v té době jsem viděl strašnou chuť dohromady to dělat, prostě v tom mládí je vpřed, takže jsem strašně rád, že se to dobře rozjelo a věřím v budoucnost, že to bude šlapat dál. To nemá v každý město a na to, že nejsme žádné velké město, tak tenhle orchestr je opravdu nádherný a krásně jim to hraje.
K narozeninové oslavě patří samozřejmě přání. Námi oslovení gratulanti popřáli orchestru k jeho 45 nám následovně. No, minimálně dalších 45 let, rád bych se toho dožil, a spoustu dobrých muzikantů, spoustu dobrých mladých muzikantů a spoustu muzikantů, aby se nám ještě zase vrátilo někdy. Aby jim to takhle krásně hrálo ještě hodně dlouho a kapelníkovi hodně elánu a zdraví, protože není nad to, když slyšíme krásnou tachovskou muziku. Určitě jim popřeji zdraví. Popřeju jim to, aby jim fungovalo to úžasné přátelství, které mezi sebou mají. Aby byli spokojení, aby měli šťastného a spokojeného kapelníka a aby měli vždycky důvod si zahrát krásnou muziku a sejít se. Přání. Aby je to všechny bavilo, jakože doufám, že to baví, aby jsme se co nejvíce scházeli a aby jsme měli co nejvíce možností hrát pro publikum. O tom to je. Thank you.